V sobotu 16. dubna se v multifunkčním centru odehrával 77. ples Hlineckého gymnázia. Jako téma zvolili studenti obou maturitních ročníků A Night Under the Stars. Maturitní ples po dvou letech zaznamenal rekordní účast, a to nejen proto, že byl plesem obou letošních maturitních ročníků 8A a 4C. Ples byl jedinečný, stejně jako vesmírné téma, které nesl v názvu, jedinečný jako radost, že se mohl uskutečnit. Studenti měli na návštěvníky hned několik požadavků. Už na programu stálo, tancujte, jako když doma uklízíte, zpívejte jako ve sprše, bavte se, jako kdyby to mělo být naposledy, a smějte se, protože smích léčí. Ples byl oficiálně zahájen po 19. hodině a hned po zahájení proběhal slavnostní nástup maturantů. K tanci a poslechu hrála skupina Artur a celým večerem provázel moderátor Petr Janáček. První přetančení večera bylo v režii tanečního studia Ridendo Hlinsko, pro maturitní ples bylo zvoleno vystoupení Boom. Po 20. hodině se konalo slavnostní šerpování maturantů a následovala taneční část. Ve 22 hodin si návštěvníci plesu užili druhé zpřetančení, tentokrát v podání TKG Hlinsko. O 11:30 přišlo na řadu slosování tomboly a hned po něm zašlapávání šerp a maturitní smůly, které studenti pojali opravdu poctivě. A po půlnočním překvapení následovali až do 2 hodiny ranní tanec a volná zábava a pokračováním plesu pak byla afterparty v koupelna Music Baru. Přejeme studentům hodně štěstí u maturitní zkoušky, ať mohou být její oslavy stejně veselé jako maturitní ples.